Zdravím všechny u dnešního videa, v kterém si rozebereme téma braní potkana ven a dozvíte se tady můj názor. Pokud bych měla odpovědět na otázku, zda brát potkana ven, tak ode mě určitě uslyšíte, že ne. A teďko bych vám tady řekla nějaké své důvody. Pokud ho ven vezmete, riskujete například to, že se vám zaběhne a vy ho už nemusíte nikdy najít. Sice existují i speciální postroje pro potkany, ale ani tím nezaručíte, že se vám potkan z toho nevyvlíkne a neuteče i tak. A o tom, že z postroje bude vystresovaný, ani nemluvím. Opravdu, postroje určitě nedoporučuji. Co si budem, potkan není pes. Další rizika, která na potkana venku čekají, jsou například různí parazité, jako klíšťata, ale také predátoři, jako pes, kočka či nějaký dravý pták, a potkan se tak snadno může stát kořistí. Potkani jsou také poměrně náchylní na respirační problémy, tedy opravdu stačí jenom, aby zafoukal vítr a potkan už začne pšíkat. A nebo vítr nemusí vůbec foukat a potkan může nastydnout už jen z promrzlé země. Sice může být venku příjemně, teplo, ale zem může být pořád promrzlá. A aby toho nebylo málo, tak očím potkana vadí přímý sluneční svit. A potom to opravdu nedopadá dobře. Takže podle mě se potkana ven brát opravdu moc nevyplatí. Opravdu si nemyslím, že když ho pustíte po zahradě, že bude šťastný, akorát bude vystresovaný a určitě bude stokrát radši, když mu třeba v pokoji u klece uděláte nějaké prolézačky nebo tak něco. A ven doporučuji chodit jenom tehdy, kdy je to opravdu nutné a vy potřebujete s potkanem k veterináři. Toho potom vezměte určitě v dobře zateplené přepravce. Ale i tak, abyste tady neměli pouze můj názor, tak jsem se rozhodla napsat ještě dvou chovatelům potkanů, kteří mají určitě o hodně více zkušeností než já. Tudíž tady máme první zprávu od chovatelky Stoms Rats. Já jsem zásadně proti braní potkanů ven. Kromě toho, že jim to absolutně nic nedá, nebudou si to nějak užívat, může jim to ve výsledku jen ublížit. Vadí jim slunce, může způsobit zánět spojivek, který je velmi bolestivý. Už toto by mělo každého odradit potkany ven brát. Dále se mohou čehokoliv leknout a utéct, může na ně něco zaútočit nebo chytí parazity. Argumentem na útěk je často informace, že má majitel vodítko nebo postroj, ale upřímně, potkan se z toho vyvleče do pár minut. Braní potkanů ven je i jedna z otázek v mém dotazníku pro zájemce o miminka a musím říct, že mě děsí, kolik lidí vyplní, že potkany brát ven chce. Tak to by byla jedna zpráva a teďko vám tady pustím hlasovku. Co se týče toho, proč nebrat potkana ven, tak my dva to určitě víme. Já bych zmínil ty stěžejní věci a to, že potkan, byť pro člověka vypadá, že na trávě a venku je spokojený, tak je tam spoustu pachů, který ho stresují, může chytnout různý parazity, strávy, klišťata, všechno. Navíc je tam spousta průvanů, které ho můžou ofouknout, takže může se brzy nachladit, i když je třeba letní období, nesnáší sluneční svit, vadí to jeho očím, takže to je další stěžení důvod, no a může tam být jakákoliv další šelma, která ho může ulovit. Byť se nám to nezdá, že ho chráníme, ale může přiběhnout kočka, může to být pták, který ho může vzít z ramena, takže tady takhle. Tak jo, názory jste tady slyšeli, teďko už jenom na vás, jestli potkana nakonec ven vezmete, anebo ne. Doufám, že se vám tohle video líbilo, doufám, že vám něco dalo a zase u dalšího videa. Ahoj!